Letterman nevyrábí taky jenom multituly, vyrábí i nože, kdy vlastně tady jenom jedna základní řada, která se jmenuje C33. Vyrábí se v různých modifikacích, jak s rovnou čepelí, což je právě tento případ, nebo se zubatou čepelí. Má tam i třeba nástavec, může mít i nástavec na šroubovák nebo rychlo vyhazování, záleží na tom, kdo co chce. Dobrý na tom je, že má furt 25 let záruku a ta cena základní se pohybuje od 500 korun, což je velmi příjemný. Zase ten nůž je vybavený ještě navíc pouzdrem nebo respektive klipsem na pásek a nebo karabinou, která se zase opět dá použít jako otvírák na lahve. Ta karabina se jednoduše dá složit do těla toho nože.